Ondro, o tvém tripu, kam jsi na východ, seš už hodně dlouho, zajímalo by mě, co máš na mysli tím vejletem. No, na mysli tím mám jako celkem hodně věcí. Šušká se o tom dlouho, protože už celkem dlouho odjíždíme. Zhruba tak 2 měsíce už odjíždíme každý víkend, ale teď už to jako vypadá, že snad odjedeme. Bylo to zaseklý hlavně na iránském vízu, který jsme místo jako týdnu vyfizovali 14 dní. 14 dní, teda měsíc vlastně. No a teď jsme to dostali minulý týden, takže za 14 dní vyjíždíme, už nám zbývá jenom se zbalit, vyměnit cvičky a poladit pár vychytávek ještě na autě a pojedeme směrem na Turecko. Tam bychom chtěli být asi 14 dní, užít si trochu teplejšího počasí a pak se půjdeme otužovat pěkně pod Kavkaz. No a pak budeme směřovat dál do Iránu, tam máme domluvený nějaký bajkování s iránskýma sjezdafema a pak do Pakistánu, no, tam už budeme celkem v zimě, takže jsme tam chtěli navštívit hory, ale uvidíme, jestli to vůbec bude možný, protože tam bude asi už celkem proklatá zima. No a pak vyrazíme do Indie a tam budeme řešit vlastně cestu dál, protože dál vlastně potřebujeme barmský vízum a to nebylo možné v Čechách vůbec zařídit, takže se to pokusíme vyřídit v Dílí. Jak jsme čekovali, že ambasáda tam funguje celkem schopně, tak to snad jako půjde a budeme pokračovat dál. No a co Kára? Jak jste na tu měli vaší ponorku na ten vejlet? Ale naše ponorka, to je jako celkem příběh sám pro sebe, no. Natunili jsme ji, jakože už v ní máme teď 3. motor od té doby, co jsme ji koupili, takže ten už by snad jako mohl frčet celkem solidně. Co tam máte za finální motor? Ale je tam 1.9, taková jako celkem vydechlá, ale jako jede celkem dobře, jako máme tam 1.9 v dieselu, aby prostě to bylo nejjednodušší a všechno jsme opravili nějak sami. Žádný turbo nic? No turbo to hledat budeme my vydávat. No a co jste teda tunili na té Káře takhle nejvíc? Ale tunili jsme, udělalo se tam všechno, aby to prostě bylo spolehlivý, že udělali jsme brzdy, ten motor se celý poladil, udělali jsme si sání nahoru, máme na tom C-čkový guminový, 3 rezervy sebou povezeme, celý jsme to zateplili, vyladili, aby to kapkou vypadalo a aby jsme se v tom nenudili. Co bude největší dobrodružství takhle jako z toho? Ono to celý bude dost velký dobrodružství, ale co jako jaká země jako extra? Ale to já jako fakt nevím, víš co, proto tam jedu, protože vůbec netuším, co se v těchto zemích odehrává, nějak jako na webu se dočteš, jako bych řekl samý nesmysly, tak se chci dozvědět, jak to vůbec je teda. Každopádně to teda bude dost ostrý, ne, místama jako. Ale právě, že všichni říkají, že nás hned tamhle kousek dál odčorujou a zabijou a ukradnou nám všechno. A já si myslím, že prostě to bude v pohodě a doufám, že jako vám přineseme lepší zprávy, než je tady ta předčasná. Jakoby je třeba jako rozpočet na takovýhle jako trip. Ty vole, jako rozpočet je určitě menší než minimální, jaký bychom potřebovali. No jako fakt teď bylo hrozně drahý vůbec se vybavit na to, aby jsme odjeli, protože všechny ty víza, papíry, aby jsme mohli jet autem, stále celkem hodně, no. Jsme vděční za nějakou podporu, máme oblečení od Humy, helmy od Jira, baťohy od Camelbacku, ještě řešíme nějaký další věci, takže snad to finančně nějak zvládneme, no rozpočet jako, my bychom chtěli se za ten rozpočet netajit, takže to budeme nějak zveřejňovat, za kolik peněz se dá kam dojet. Rozhodně to bude jako ekonomická varianta možností, jak daleko se dá dojet s málem peněz, ale uvidíme, no, až dojdou peníze, tak prostě prodáme auto a ponožky a půjdeme pěšky domů. No a co v těch horách takhle? Budete se tam teda stavovat jako nějaký jako... Jo, jako máme hlavně v plánu jako být co nejvíc času v horách. Prohlídnout tam místní knajpy a porovnat to pořádně. Napíšem na to nějakou mezinárodní recenzi potom.
Ale máme jako hromadu vybavení, máme enduro kola, takže budeme hlavně krosit na kolech, máme nějaké věci na lezení, no a plno dalších blbostí a budeme se prostě bavit životem, který tady není možný provozovat. Skvělo, a kde budete zveřejňovat nějaký vaše takhle zprávičky? No, udělali jsme si web, cesta je cílem, CZ, takže určitě tam budeme něco dávat. Jak se nám bude dařit to aktualizovat, to jako Bůh ví. Budeme se snažit nějak aspoň třeba každý týden poslat nějakou SMS-ku tady naší podpoře internetový, která za nás bude aktualizovat web, takže ten nám vždycky aspoň napíše, kde jsme, kolik jsme ujeli, kolik jsme utratili a jestli jsme ještě 2 nebo už jenom 1. A jinak já doufám, že každých 14 dní se na web dostaneme a nahráme nějaký fotky. I Facebook máme, takže čekáme na fanoušky. Okay, tak jo, tak já děkuju moc za rozhovor a šťastnou cestu a dobře dojedete do cíle a hlavně se dostanete taky v pohodě zpátky. Jo, díky Chajdo a za rok se tady uvidíme.